Mac si dáva akačko. Ježiši, bude zaujímavé. Ne, neboj sa. Ja doufám, že Laputák nebude poslední. Ja doufám, aby bol poslední. I za botama. My jenom ne, pár sekund, asi jenom to tady ještě. Hodím někdo se zase napojil. Nějaká adresa můžem. 15. To neznám takovou adresu. Nějaká štráfe. Víš, že mám za barákem je. Adresa 15. Dávám Google mapy. To najdu. Učuj, dávaj pozor, ne. Adresa 15. Co robíš? Daj si street 15, ne? Akože víš, akože vieš po anglicky to je, a to máš v arabsku. Chudáčik, adresa 15, chudáčik. Mirá, to I'm alive, dobrý, ako tá atmosféra. Čo je dobrá hra? Adresa 15. Adresa 15. Tady věci je zjistý. Wow. Počkej, adresa. Počkej, Ponteho. Teď. No. To bylo dobré. Nevím, kde jsi se napojil, napoj. Jo, super. Jo, tam půdok! Ne. Dobré. Ty tam fakt dal... A vyjde u takovou pít. Jakou máš tu? Jakou máš velikost? 5? Že boti na rekrut. No, ale pečky mi budou stačit. Kosto, čo máte bod? Pečky mi budou stačit, to je. Počuva. Daft Punk. Ale, jako... Vidíte to mě posledního, já jsem vidí mě poslední. Nemá největší hlavu. Přesně, hele. Zabosti ale ty trotlové se budou... Já jsem ho dal, já jsem dal Duseta. Ale ty borci se budou zabít mezi sebou. Nová výzva, ještě má poradze, ne? Ta špína. Počkej, Kuba, ty jsi jak bot. Má, teba rázo zabije. Čamba. Počkej, jak mi pochádzam. Že mi dáš doma bota. Máš dvě oči. Škubovám to, tak si počka. Tebe rázo zabije, jak to mám. Já se kukám. Labuček. Kromosa, no. Tu je na kolik rán taky. Čau, Kuba. Někdo zabil, nějaký bůh. Já jsem to zabil, já jsem to. Ale já jsem ještě vyšší než hrát. To bylo. Já jsem vyšší než hrát, veterán. To nebyl to. To poznám. Tyler. Vezmem bizonka, no. Já jsem zabodl dobrého hráča na bota. Hej, jaká! To je labučák, to se spadne. Jaký killer? Počkej, Kronos a Labuček, to sú čisté boti, chlapec, to je zadarmo zabíjať. Prisahám. Ja už mám specialist, ja som spokojný. Ja som pod botama. A bez bota! Ty si lepší než bot, neboj sa. Ja ho neznám. Si vám sedím na jedna, proč botom? Mám posledný
mě vládnula, bude plakat. Hej, ale... Co dneska vyhrám, tak to ne, poskám si bossy tam teda. Já bych si koupit nový bossy, když máš pravdu. No prdo, jsem to věděl, já jsem to věděl. Kurde, já jsem to věděl. Čo robíš, že máme tu čtyroch? Krono, Slapuťák, Taylor a Dusete. Taký já. Tak jsem prošel dne, bosu jsou všechno, pane bože. Oh no. Víš, já si ho bota jsem zabil. Teraz. 7 minut mi skončí. Dobrý, už jsem se botan. Jo, já to viem, víš, tak ten prstavku, ten... Ty boti, milujem ich, on ma nevedel trafiť, ty si skill dusete. Dobre, ja viem, Liam, že mám to úplný trafiť, tak. Ja som nevedel. Ja to stekám, jak zadarmo. Ja to stekám, jak zadarmo. Ja debil, až... Juriky, ne? Já jsem to ještě zkrát kýknu, chápeš, já jsem. Já už 7krát, chápeš to. 3 najpí za jednu hru. To je nenormál. Už jsem vyšel na skrty. Dobre, já vím, že mám to. Mě zase blbne ovladač. Jo, blbne. Máš to si. Je takový rozpřískanej, když mám měrničky. Dobre. 4 na 4, to ještě kávě. Tak ty si zabil. Okay. Si môže ma nikto hitiť, tak počul pes vodu, že... Doma dobeha, dále ček. Ale tak bych mohol byť aspoň čestej, ne? Oh. Pušre, labuťak. Miro, a to se hraje na killy, nebo na dedy? Hra na, no, na dedy nebo na killy. A jako, jak se má hrát na dedy, tyhle, co to je za otázku, to dobře. Na killy, právě, že jsem se přesvědčil. To slyším poprvý, to dobře, hraje se na čo? Čo? Na dedy. No. Tak se nechom zabít. Tak ten mi nepad. Ten prostě nepad. Já si zoberem krána a budem palovat. To bylo epic fail. Důležte se díky. Protože já jsem opravdu zabil. Taylor zabil. To prý. Taylor už má dělat. Ne, to bylo to dělat na první, pane bože. No, ty jo. Kubáč. Budem tě volat Kubáč, ne Kuba Nero. Tak toto si nemyslíš vážně. Já skáču a střílím, no, je super, ale Hanco. Ještě má dobré hře Kubáč. Já se omlouvám, ale já teďka prostě asi chvíli. To prdele. Tam máš. No, jasně. No bot, nehovorím, je to bot. Je to bot. Je to bot. Jo, dobrý, je v pohodě. Zabiješ, hlavně jak nezabiješ jak bot. Občas mě někdy přebíte. Já už jsem mu do 3 nešel. Já si to potom zprovozím. Ježiš, ty vole, jsem se let až mě. Jo, to nerozdělal. Míra radši mější. To je. Počkej, to je bota, nebo co? Taylor zabil Kubáča. To je bota. To je dobrý. To si tím poprvé. Alter, korektiv. Rimuje se bot. Alterovi. Když si toho streamuješ, víš co, my se budeme snažit. Jo no. Právě že ne, mě to akorát to znervuje, teda mě nenabíjí tady. Dobrý, Taylore, hraj. Taylore, do toho tam. Taylore, přede mnou, cože? A umřel mým krát jak já? Jsem na tom. Jo,
do prd. Já jsem spawnu přímo před prdem. No jo, offline. Vypadl internet, nebo co? Je to někdo? Já jsem streamovaný, víš? Jaj. To je hlas. No a to je problém, se mnou je Taylor. Se mnou je bot. Já akorát připadám si tím strachem. Ježiš, kdo mi zabil Taylor? Já bych se na Taylor, Kronos je už taky přede mnou, no to mě podělej. Jdu do kolenu, počkej. Ten Jusete je do prákem, jako. Nemám rád PlayStation, ale hraje. Mě do tím si někam toho Taylora dával, že jo? Protože co jsem četl, tak Call of Duty bot se dávají to, jako když prej hodně používáš toho bota, tak on se prej zlepšuje a zlepšuje. Time's almost up! Yeah, it's a... Máš tam bych jít zvedán? Proto používám do start. Ne, bo? Ne, kromě. Mluvanej vole, tak jsem držel. Teď padám. Miro, ty to nesmí pánit. Miro, zabranej do týdne. Ježiš. Kámo, já si ten kill nedám. Já jsem skilla. Tak, kokot. Kokotka. Taylor, přední, co si děláš? Mrtvý si. Hej, jdi ho toho Taylora, nebo já to vím vážním. Dej si nahrať ho někom, něčím. Normálně ho tam regnem. Tady ten... Mě by šlak trefil. Tak teďka dám ho ten strike, ne? Strike? Nebo kdo byl předposlední? Taylor, třeba Taylor byl třetí. To mě ten zepte, jak bot může být třetí. Druhý krát. Má jsou 17 kilo. Byl jsem první. Posledný. Hej. Ne, se padlo to celé. Má se 17 kilo, bože, to je hrozné. Koľký by som bol, keby som... Ja si vezmu brokovníci tady takú... Koľký by som bol, keby som bol akože AFK? Som tu za danečko by som bol? Ne, byl bys asi čtvrtej. No veď dobre. Čtvrtej nebo tretí. Byl tretí. Ale ja to sa nehra, bože, ja som, ja nemôžem byť... Ja viem, ja som Danečkovi poslal. Ona ja, Mira, nedá sa to započítať? Tých 17 kilov, že by som bol štvrtý? No veď áno. Áno, to je si to. Jo. Posom čo ty. Dobre.
bude tam nový, bude tam Giuseppe. No doufám, že ten Taylor vypadne, tyjo, protože... Hele, já bych tam dal si, jak tam tu, myslím, Freak, kdo se to Prison, nevím, prison nevím, Break, Prison Break tam dej. Ne, to ne, tu to ne. A to je jedno, ale pro mě to je dobrá, ne? Warhol. První. Losuje. Jo, nevzadný. No, labuďáku, ty si nechrci, nechceš půjčit. Ale... Takhle já nemám šanci. To jsem první, Tino. Co vybíral poslední, nebo co vybíral minulý? Kdo? Já jsem vybíral mapu jenom jednu. Já tady nemám nastavenou překovnici. Sázím na Pinstona. Ale Buťáka. Hele, ale co když bude bot první jako, tak jako on vybírá mapu. A to je super. To je právě takový ten problém. A už jsem tu. Tak nám to nevadí, to je ta strata. O, pink to. Jeber. Padají jak zadarmo. Ne! Tam leží ty vole. Já jsem na těma první výstřely. No labuťáku. Hej, tak jako, co to bylo? Ty. Hej, já mám vyvitej ovladek. Hej, mě fakt berte jako bota. My tě tak berem, pohodě. Teď my tě už bereme od začátku jako bota. Hej, kdo to je? Labuťák, stůj. Stůj, prosím tě. Hej, jako... Dobře, Kronos. Díky za pomstu. Tristuj, on si lehne na zem, tyjo. Mě se nějak čeká, hej, ty. Všimol som si. Ale ja som to všetko najkolať. To sa počíta. Ešte to sú dosti bodí. Druhá stará. Počkaj, Altair, Labuťák, bodí. Kronos ešte bodí. Ale prík sa hám počuje, Altair, no me on sa, on kým sa na mňa otočil, tak ja som zistil, že to prvý. Hej, jaká... Radši držím, že? Prv. Já jsem najfol oného, Kronosa. Hej! Čo, já budem, keď se mi to podarí, já budem štvrtý prvý. Majo, ty mi moc... Tohle mi ho nenechá ani. Mohou mi tě nechat. Mohou... Mohou ma nechat tě. Já jsem najfou.
tam leží. Tak Chrono, to je skill. Kdo kde leží? To je skill, to je Altair. Boti, že jo? Mimořádný Altair. Altair na hití, on se otočí a pěkně drží. To bylo cestu, ono. Takže takto, tak jsem spokojený. Já už budem druhý alebo tretí, tak já budem spokojený. Lebo už prvý asi nebo že to bude. Že to bylo zazračený. Chyba nera. Tak. No. Hej. Nějaký borec se osvětl taky, já. Já už tam nechal. To čo je? No, ja toho Pinkstona knifujem, ja toho Pinkstona knifujem a on už ma zabije. Ma všetko zabije. To je fail. Bot zabil bota, fail. Haha. To je fail. To je fail. Oma je sa vrda do novin. Tak. Uzi! Umre. On spáče! Jaké byt, to jsem jaké měl. Hej, kámo, já teďka skáču a pořád střílím, to nejde. Mě z toho jedne. Tak, tak jde, tak ho dal. Tak nech to z toho, protože tam žádný šlám. Na psychiatrii. Čože, to je tam jako vzba, já počí. Já to zjem. Pred labuťakom super všetci. Bora daj mi rád. Ten skáče ako pre mnou sú úplne všichni. Ale to je tým blbnutím ovladačem. Ty bo. A nechápu, proč tu taky nastavený, že doleva je doprava, doprava je doleva. Kto to flashuje? Tak to máš to. Ale prisahá mi na flashov. No. Ja už som najfol, bože môj. To som to najfol, kuba. Je prvý otvorený. Dá nečekuj. Hej, můžu, spadni prostě, tyjo, tak prostě, tak si to pochopit. Dobrý dělá. Teraz už nepočkal. To jsem nepochopil. Ty je vždycky záda. Podělané, ty je vždycky záda, jen záda. Vždycky záda. Vejdej to hardcore, má. Já to už jsem najfoulaj. Chyba. Nera. Zase tam prvý. Ježíš, zase za mnou, vole. Ti boti už mě tak šlou. O mě ne, mě pravda. On máš dobrý, mě doslova. Díky, Kuba, že se ukazuješ. Kuba, to je sladu. To jsem byl já. To nebyl zlobo, ale... Hej, tak ty vole, oni si tam probíhají v pohodě, jak kdyby byli kamarádi, tam chápu. Wow. Tak já prostě vždycky jdu, že jsem pokud, já nevím, co jenom měl. Já jsem měl vždy ke pingar. To nevadí, to nevadí, to je milu. Nemůže někdo předběhnout Kuba, ne? Ne. Ty vole, já fakt... Já potřebuji menší mapu. Ty jsi podělaný, boti jsou přede mnou. Mám to skill. Ježiš, ono se mi to sekne, ty vole. Sekne se to a pak se to... No a já pořád skáču jak nějaký debil. Občas. Ne. Kuba, dobehni ho, prosím tě. Danečka. Oh.
Kuba, Kuba fajn. Hej! Ten Kuskon je nějaký fakt moc dobrý, ne jako? Já tam můžu tím on vyskočit a dám jistý headshot. Potom si ty si zlý prostě. Na to pro mě, ale to je to nejsem. To mapuje mimo, já. Alebo na to skoro vždy vyhrá. Time's almost up! Hej, jo, co se bol? No jasně, jsi taková lempa. Lempa. Takovej lempo, takovej lempo. To čo je lempo? To se ještě nevíral, ale... Nikdy si hoďte to vyhrál. On je vždy zatáček jako, to nejde. Hej, ty on, co to bylo? On se to zkouše, Kuba. Já jsem najfal toho Princetona. Time's almost up. Nemůže být takové, nemůže být takové. No já počkám. Hej, kde jo, tam si se, kule. Miro, nechciš jako dát někdo poslední body mapu? Au, prosím, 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 nepadni si nikdo do náčkovi, prosím. Čestem, som druhý, som prvý. Yeah, yes. Fuj, keby nesadili zanečka, tak jsem odpadl. Požraní, boží! Já volím mapu? Tak to budeš najmenší. Miro, nech volit boka mě. Volí mapu? Co dám? Dej tam prosím frag! Lebo jsi to ti nespoň. Cože? No tak se ti děkuju. Bych jsem dal ještě na frajka. Je, taková očuda, před botama, jo. Teraz si myslím, všetkým, že to pod koncí nikdy nezapadí. Sorry, mutnem. Potom to ponížení. Já jsem si teda mutol. Mira, rozmýšlám. Fright alebo Octave? Asi jo. Altair. No. On chytil, jak bylo. Pašli na ní. Mira, dávám Octane. Áno. Už jsem vybral, je zlosované. Nebojte sa, Octane, bude to my víme, Octane. Octane? My víme, Octane. Áno, presne tak. Neeeeee. Modaj není, on je offline. A co jsme? Kdeže? Hele, ja bych tam nedával žádnýho. Ale... Oni mě ruší u KDčko, jako, oni mě strašně zabijou. A já si nedělám srandu, vám to přijde k smíchu, tak pláči. Teď asi marní, jo. Miro, hele, jak potom, když tak to, jak, když tak potom zase nechám instalovat to NLive. Jo, dobrý. No já jsem tam dal nějaký to, víš jak je to stahování, tak pojďte mi nějaký Dovant in, něco. Najdu si teďka do Network, Dovant Management a tam to mám. Dobrý. Jo, zapni to. Jo. Já jsem dostal ponížení. Já jsem dostal ponížení. Používáte teď inkok? Je strike. Ne, já prosím tě pojď úslova buťák, já se tě butnu. Pokud naše první volí. Mapu. Ja sa kúkam na bota, Bichlovský ten UP skill. Presne tak. A ešte Labuťák a Mac. Ej, kamo, ja zbraň a už začínáme. Ty kokos.
bot zabil bota. To to vydal. Chlapec mi na sebe ten bichlovský, ale že úplne cez stenu. To je stil. Už aj dneska boti vedú. O, chuba. Žiadne zlé veci. No, no, no. Tejto mapa mi nejako vyhovuje, ale ešte. To je najlepšia mapa. Na to, čo to robí. Teda za... Kúkam sa na Kubu, kúkam sa teraz na... O, Kronov, ty si skill. Hej! Nepokopil som taký, no. Á, taký. To byl cheat. Len, čo je len... Čo len ja viem zabiť Kubanera? What? Danaček, nesmeš perdenoč. Ja tam vlezol. Ale... Ja som nájdený a ešte mi ho ne. Ešte viac budem. Kuba, tebe to nejak ide s tým matačkom? Na Bermington už, to už, to čo je, to Kuba, ty si sa zrazil oným s labuťakom. Cože, tak tu nechceš. Labuťak, to Kuba má neutíkej, prosím ťa. Kuba, presne tak neutekaj. Daneček. Už pripravím tú onú, tú znielku. Dneska budem druhý alebo tretí. Zastavený, tak sa nie vidím, on tak pomalý otáč. Mono vás. Mne by si dalo ešte o trošku víc, ako si ho. Ty boči mi to úplne zašiel. Jo? Ja som nevedel ani, jak som ho zabil. Ja som len tak... Ty si to natočil? Ja som úplne nevedel. Ja som nabíjal, ja som aj nevedel, jak som ho zabil. Lucky, nice. Tiež ty potešia. Hru. Som stále na streame. Tak to je 7 kilo. Ďakujem. Ježiš ty vole. Specialist bol nás achieved. To je za mnou bot, už ty sem... To už nebolo až tak na ďalku. Ale to bolo dobré.